Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát to bude rozbor trailerů na Johna Wicka 4, Jana Žižku, Bleka Adama a Shazama 2. V příštím videu plánuju udělat rozbor trailerů na film Blond, Oppenheimer a potom Amsterdam. Tak dneska v tomto videu začneme filmem Jan Žižka, což je můj velmi očekávaný film, už jsem to jednou někdy říkal v nějakém videu a teďka právě před pár dny vyšel trailer, který jsem viděl a moc se mi líbil. Můžete tady na videu vidět nějaký fotky z traileru, který jsem sem dal. Nechci tady přímo pouštět trailer, protože minule, když jsem dělal rozbor traileru na Mission Impossible, tak mi to potom nějak nešlo moc se stříhat, nebo bylo to takový chaotický, tak jsem si řekl, že to udělám jednoduše a prostě sem dám nějaký fotky z toho traileru a to prostě stačí a jen tak si o tom něco řekneme. Takže vypadá to skvěle tenhle ten film, těším se na to. Hlavní roli Ben Foster, Michael Kane, Til Schweiger a spousta dalších. Mimochodem, bude tam hrát i Vincent Kiefer z Kobry 11, takže spousta známých herců, i český, třeba Jan Budář, Roman Čebrle, Karel Roden a prostě spousta dalších. Někde jsem četl, že e, psali, že ten rozpočet tam není tolik vidět v tom filmu. Já si to ani tak nemyslím má to být nejdražší český film a myslím si, že to tam vidět opravdu bude. Z toho traileru možná zatím neukázali to hlavní, ale ten feeling tam opravdu je. Teď prostě musíme jenom doufat, aby se to opravdu povedlo a byl to skvěle hodnocený film. Bude mít celosvětovou premiéru 8. září, takže tohle je prostě taky skvělý. Málo kdy nebo téměř skoro vůbec se nestává, že by český film měl celosvětovou premiéru a v tomto případě to tak bude opravdu. Takže za mě je to opravdu velmi očekávaný snímek. Doufám, že to bude v kinech s dubbingem, ale předpokládám, že jo. A určitě bych na to rád zašel potom do kina, až to tam prostě bude. Příběhově se to bude odehrávat před husickými válkami, což zní zajímavě. Vlastně to bude trochu jakoby mládí toho Jana Žižky. A z traileru to tak vypadá, že tam bude mít za úkol někoho unést a pak někoho zase chránit takže určitě jsem na to zvědavý a jako vypadá to, že tam bude i nějaká romantická stránka, takže z toho traileru mě to docela nadchlo, takže těším se na to, jak jsem říkal. Budu rád, když mi napíšete do komentářů, jak se těšíte na tento film a po případě na všechny tyhle filmy, co tady dneska budeme probírat a já si rád přečtu vaše názory k těmhle filmům. Jinak mimochodem chci vyjádřit obrovskou úctu k Michaelovi Kejnovi, protože on přece jenom už není nejmladší, ale i přesto se Petrovi Jákovi ho povedlo dostat do filmu a za to jsem strašně moc rád. Přece jenom takové to jméno v tomto českém filmu to bude prostě vynikat a obrovský respekt, protože Michaelovi Kejnovi je už asi 89 let a pořád je skvělej, že furt aktivně natáčí a hraje, takže super. Tak teďka půjdeme na John Vika 4, opět tady vyšel teaser, takže vypadá to skvěle. hlavní roli samozřejmě je Keanu Reeves, potom tam bude Lawrence Fishburne a nejspíš jako záporák tam bude právě Bill Skarsgård, na kterého se hodně těším, je to skvělý herec, mohli jsme ho vidět třeba jako Pennywise, že jo, v tom filmu To. A těším se na to. A taky se hlavně těším na toho herce, jak tam bude který hrál právě v té hře Detroit Become Human. Jen tak pro zajímavost bych ještě rád řekl, že když byla premiéra Matrix Resurrections a když tam byl Keanu Reeves, tak se tam bavil právě s Moss, což je herečka, která hraje v Matrixu Trinity a tak nějaký trošku nabídl, jestli by nechtěla hrát i tady v těch filmech John Wick a docela to i vypadalo, že možná, že jo, takže nejspíš v tomhle filmu ještě nebude, ale jestli bude John Wick 5, která by měla být, tak možná, že by se tam mohla objevit i Kairian Moss, za což bych byl určitě rád a tím pádem už by tu byl jak Lawrence Fishburne, Keanu Reeves, tak i Kairian Moss a vlastně tyhle ta, tato trojice z Matrixu by byla i v Johnovi Vickovi. Takže to bych rozhodně uvítal právě, kdyby tady ta trojice byla i v Johnovi Vickovi. Tak, to by bylo asi pro Junavika všechno. Trailer vypadá dobře. Je to hodně podobný jako ten třetí díl. Má to prostě skvělou choreografii a ty akční scény, ty budou samozřejmě na stejné úrovni jako byly u těch předchozích filmů, možná že ještě i na lepší úrovni. Tak, a teďka půjdeme na další rozbor traileru a to je trailer na film Black Adam, což je připravovaný film od DC. A jak víte, nebo nevím, jestli jsem to přesně říkal, ale já mám DCčko hodně rád a právě těším se na Black Adama v podání Dwayna Jonesa a jako další známý herec tam bude Pierce Brosnan. Takže na toto obsazení se mega moc těším a režíruje to Jaume Collet což je režisér, který režíruje hodně nebo režíroval hodně filmy s Liam Neesonem. Mimochodem Liam Neeson je můj oblíbený herec a určitě si o něm někdy popovídáme, protože zbožňuji jeho filmy. Co se týče příběhu Blacka Adama, tak o tom moc nevím. Ani vlastně moc neznám mytologii té postavy, ale nejspíš to bude, nebo podle traileru jsem vyhodnotil, že by to mohlo být něco o, o tom, že přišel o rodinu a on se bude snažit nějak o pomstu, nebo těžko říct, ale... Zaj... Vypadá to zajímavě rozhodně a strašně se mi líbí ta paleta barev, vypadá to skvěle. Co se týče akční stránky, tak to jsem taky spokojený, nemám s tím žádný problémy. A hlavně se právě těším na Dwayna Jonesa a na Pierce Brosnena. Premiéru by to mělo mít už někdy v říjnu, takže rozhodně se na to těším a pokud to bude dobrý a bude to mít dobré potom recenze, tak možná, že bych na to zašel i do kina. Uvidím ještě, jak to pak bude, ale pokud to jen trochu půjde, tak bych na to rád zašel do kina. No a jako poslední film na rozbor, tady mám dneska film Shazam Fury of the Gods, neboli Hněv bohů, což je Shazam 2. Mimochodem na Shazamově jedničce jsem byl v kině v roce 2019 a řekl jsem si, že rozhodně bych chtěl udělat rozbor i na tento trailer. Takže opět je tu Zachary Levi jako Shazam, kterého skvěle dabuje právě Michal Holán, takže Michal Holán, doufám, že zase bude dabovat Shazama, protože je to podle mě naprosto skvělý. Potom se vracejí postavy z prvního dílu, jakoby z té rodiny třeba. Vrací se tam i ten čaroděj, kterého hraje herec Diamond Hounsou, jestli se to tak čte. A samozřejmě je tam spousta herců, který se vracejí z toho minulého filmu, ale jako nováčci tam bude herečka třeba Helen Mirr, anebo Lucy Liu, takže na to se mega těším a mimochodem strašně bych si přál, aby Helen Mirer dabovala Dana Sislová a Lucy Liu, aby ji dabovala Kateřina Sajdlová. Myslím si, že by to bylo skvělé spojení a snad se to povede. Podle traileru to vypadá jako prostě akční nářez. Opět je tam rodina a byl tam i takový joke v traileru na rychle a zběsile, takže to mě docela bavilo a doufám, že tam bude takovýhle jakoby narážek víc, nebo easter eggů, jak chcete. Mimochodem ještě bych rád zmínil, že na Blacka Adama bych si přál, aby ho deboval Martin Zounar. Kdyby se to povedlo, bylo by to skvělý, ale nevím, no Martin Zounar moc nedabuje, ale kdyby se to povedlo, tak jako Black Adam by byl podle mě naprosto fantastický. Co se týče těchto těch filmů do budoucna, tak už někde bylo oznámeno, že právě Shazam a Black Adam by se pak měli někdy potkat. Pravděpodobně se nepotkají teďka v těle filmech ani v Shazamovi dvojce, ani v Blacku Adamovi, ale do budoucna se prý počítá s tím, že Shazam a Black Adam se potkají. Takže na to jsem rozhodně hodně zvědavý, jaký to potom bude. Takže to by bylo asi pro toto video zhruba tak všechno. Jak jsem říkal, tak nedělám rozbor, jakoby, že bych pouštěl trailer, ale prostě tady dám nějaký fotky z toho traileru a potom si prostě o tom něco řekneme. Potom v nějakém dalším videu bych chtěl udělat právě, jak jsem říkal na začátku, rozbor traileru na film Blond, protože na to teďka vyšel trailer, kde bude hrát Anna de Armas. Potom bych chtěl udělat rozbor na Amsterdam pravděpodobně, což vypadá taky skvěle, bude tam hrát Kristen Bale, Margot Robbie, takže na to se těším. A potom právě vyšel teďka oficiálně ten teaser na Oppenheimera, takže to je taky skvělý a ještě mě teďka napad třeba trailer na film Samaritán, kde bude hrát Sylvester Stallone a bude tam hrát superhrdinu. Takže rád bych možná na to udělal rozbor. Ještě přesně nevím, jestli udělám rozbor na tohle všechno, co jsem tady teďka zmínil, ale rozhodně bych chtěl udělat rozbor na film Blond, Amsterdam možná, to Oppenheimera, to bude takový rychlý, to je jenom teaser, ale uvidím ještě, jo, uvidí se, uvidí se, ale na ten blond a Amsterdam možná a Oppenheimer bude rychlej a Samaritana na, to asi dělat rozbor nebudu, ale jen tak jsem to chtěl zmínit. Tak jo, to by bylo pro toto video asi opravdu všechno. Občas prostě vydávám teďka rozbory trailerů, nebo budu vydávat a občas, jak můžete vidět, tak vydám nějaké video z Cobra 11, vždycky tam dám Simíra a Parťáka, jedu teďka od nejnovějších po nejstarší, a ještě tam zbývá André Fuchs a Frank Stolte. Takže občas vydám i takovéto videa bez mého povídání a prostě jenom nějaké fotky a hudba k tomu. A je to takový, myslím si, že takový fajn. Ještě bych rád zmínil, že bych byl určitě rád, kdybyste mi napsali do komentářů, o jaké videa máte největší zájem. Jestli třeba obyčejné povídání o filmech nebo recenze nebo právě tady ty rozbory, nebo prostě historie filmů, které jsem vydával. Byl bych rád prostě, kdybyste mi napsali, jaký videa máte nejradši, nebo na jaké filmy bych měl natáčet, a abych se podle toho mohl trochu zařídit. Ale samozřejmě hlavně platí to, že natáčím videa o filmech, který mě baví, nebo o které se zajímám. Ale samozřejmě rád bych se přizpůsobil i vám, pokud vy máte nějaký oblíbený film, tak mi ho určitě napište do komentářů a může se stát, že je to třeba taky můj oblíbený film a můžu o něm natočit buď povídání o filmech nebo něco o něm prostě se vždycky najde, co by se o něm dalo říct nebo po případě historii filmu, jak dávám. Ale samozřejmě pokud je to jeden film, že jo, tak na to asi nebudu dělat historii filmu. To jsem ještě takhle na závěr se tady rozkecal, ale doufám, že to chápete. Tak jo, tak to by bylo pro toto video opravdu všechno, mějte se hezky, loučím se s váma a u dalších videí zase ahoj.